Dobrý den, jmenuji se Martin Koenig a pracuji pro společnost Megapixel. Představím fotoaparát Samsung PL120. Tak, nejdříve obsah balení. Takže samotný fotoaparát, nabíječka, USB kabel do počítače a zároveň do nabíječky, malý řemínek na ruku, záruční list, softwarové CD a také manuál v češtině. Tak, čím je tenhle foťák zajímavý? Netradiční věc má, na přední straně najdeme malý 1,5 palcový displej, který nám pomáhá k tomu, když fotí například autoportrét, že v tom displeji se vidíme, takže se zaručeně trefíme, aby jsme byli správně na fotce. Jinak z obvyklých vlastností nabízí 5-násobný optický zoom, širokoulý objektiv už od 26 mm a na zadní displej uhlopříčkou 2,7 palce, to je zhruba obvykle. Tak, co se týče předního displeje, funguje to následovně. Na horní straně vedle zapnutí a vypnutí fotoaparátu máme právě tlačítko pro to zapnutí předního displeje, to ukážu na kameru. Chvilku to trvá, tak už to tam máme. Jo, takže je to vhodné jak pro autoportréty, nebo třeba například, když fotíme děti, tak tam promítá zajímavé animace na upoutání pozornosti dětí. Tak, na zadní straně pak najdeme vedle displeje zoomovací takovou kolíbku pro přiblížení oddálení. No a obvyklá tlačítka vstup do menu, přepínání režimu fotografování nebo videosekvencí, ty jsou v HD rozlišení. No, tlačítka pro prohlížení, mazání fotografií jsou obvyklá a režimy blesku, samospouště, makra a tak dále jsou také celkem obvyklá. Tak, na boku přístroje najdeme pod krytkou konektor na propojení s počítačem, případně s tou nabíječkou, možnost přidání řemínku a na spodní straně pak pod krytkou vstupná baterie, akumulátor a také na paměťovou kartu, která je zde ve formátu microSD, takže ji můžete použít například i v mobilním telefonu. Tak, takže tolik tento zajímavý fotoaparát se dvěma displeji. Můžete je zakoupit u nás, případně i další příslušenství na www.megapixel.cz.